Chceš-li si užít s přáteli i rodinou spoustu zábavy? Společenská hra minifotbal je pro tebe ta pravá. U stolní kopané se projevuje pohotovost, střelecká dovednost a bystrost hráče. Ze hřiště může být použita každá stolní deska, branky stojí uprostřed kratších stran obdélníkového hřiště a v každé stojí brankář. Nepřeháníme, když říkáme, že se jedná o vánoční hit tohoto roku. Je to takový návrat do minulosti, protože mnozí si tuto hru pamatujete z dětství. A teď ji můžete ukázat svým dětem. V čase online her může jít o skvělou změnu.